Já vás vítám, dámy a pánové, u dalšího dílu z hry MXGP 3. Dneska to bude italská Pietra Murata, neboli Arco di Trento, trať s krásným prostředím, kde je kolem tratě jsou hory, jsou Alpy, takže určitě za mě teda, jak už jsem říkal, nejkrásnější prostředí a i trať docela tvarově podařená. Takže ještě jednou vás vítám a pojďte se mnou společně podívat na to, jak dojedem, jak zajedem. A jestli udržíme celkově první místo, takže myslím si, že můžeme jít na start. Samozřejmě díl z MXGP 3 nebyl tady dlouho, já se omlouvám, ale teďka mám toho hodně, hodně na práci, co se týče práce, logicky. Takže dlouho nebylo video z motocrossu a teďka to napravím. Takže máme tady start, Ben Tavoli a já jsem zaspal samozřejmě, jako vždycky. Ale nebojte se, já to doženu. Já to doženu, hned jim tady šopnu vnitřek. A už se motáme kolem páté pozice. Čtvrtá pozice, stoupáme veš a veš. Vypadá to docela jednoduše, ale jak mě znáte, jak víte, tak já teda mám hodně pádů a vždycky na to dojedu. Takže uvidíme, jak se to bude vidět. Před náma Tony Cairoli a Sean Simpson, že se motáme se kolem té bedny. U nás, nebo u mě je důležitý chytnout první skupinku, jinak potom se vezu a už to nedoženu. A teď jsem tady trošku vyjel ven. Ale zatím to držím, zatím to držím. Určitě jste se všichni těšili na nový díl. Já jsem se samozřejmě taky těšil. Chtěl bych vám taky poděkovat za ohlasy, který mi píšete. Jste strašně na mě hodný a nejste moc kritický, což nevím, jestli je teda dobře nebo špatně. ale vím, že to není dokonalý ty videa, ale nějakým způsobem se snažím, aby to mělo nějakou, dá se říct, kvalitu. Takže patří vám obrovský dík, to zase jen tak na okraj jsem měl potřebu se po čase poděkovat, protože to není samozřejmost, co se děje. Na kanále teďka máme kolem krásných 55 odběratelů, co si myslím, že úplně krásný a hezký od vás, takže děkuji všem. Vím, že odběratele je to jenom číslo, ale jak už jsem několikrát říkal, je to taková známka toho, že vás to baví a že se bavíte videama, což mě strašně těší a vidím, že to má nějaký význam. Takže jdeme zpátky do závodu. Motáme se tady kolem třetího místa, já se tady nemůžu nějak furt na ně dostat. Nějakým přidětí. Nevím, kdo je teda první jsme my, nevím teda, kdo je druhý, to už si nepamatuju, on už je to týden a něco. Co jsme jeli posledně, ale vím, že jsme první. Je, to už na nás jde další, nevím, kdo to tam je. Já musím zabrat, zatlačit pořádně, abych je dotáhl. Protože to nevypadá vůbec dobře. A Petr Irt, Crash, Slovinec. Tak, co tady, zkusím se přiblížit. Ale jsem to vyjel na prd, teď jsem to projel a špatně teda. Musím to zase dotáhnout. Vidíte, že ta trať je, pozor. Trošku drama. Vidíte, že ta trať je docela technická, což mě teda nejde. Ty technické tratě nejsou můj obor. A Kevin Strybos, týmový kolega, už se na nás tady lepí. Sean Simpson trošku povodil. Já toho Tonyho furt nemůžu stáhnout. Minule jsme vyhráli, pokud si to pamatuju, nebo ne. Bych vám možná kecal. Nevím, proč říkám informace, které nemám 100% potvrzený. Ale to bych nebyl já, samozřejmě. Kdybych nehádal, kolikátý jsme byli. A vím, že jsme celkově, tady je ten. Vím, že jsme celkově první. Tak teď zautočím. Jsem tam? Jo, jsem tam. Teď to udržet ten vnitřek, aby mě nepředjel. A tady budu hodně pomalej. Tady pozor, já to musím připravit. Harry Kula spát. Tyhle ty díly jsou docela kraťoučký. Vím, že těch pětko máme obkružených za chviličku, ale jsem si říkal, že víc kol by vás nemuselo bavit, že těch kolem těch 10 minut je to akorát. Další chyba. A je tam Evgenij Bobryšev, Tony Cairoli pád. Možná jsme mu trošku pomohli k tomu pádu.
A na to se historie neptá, to jsou závody. Nejsme ve Formule 1, kde se každý strkanec přezkoumává a trestá penalizace má. To by muselo být, jo, aby nám dali nějakou penalizaci, ale tady v té hře samozřejmě žádná penalizace nehrozí. Druhý místo, třetí kolo z pěti, že zpělo by se říct, že jsme za půlkou. A vypadá to, že toho Shona Simpsona nestáhnem. Jinak teďka se jel závod mistrovství světa ve Švýcarsku. Pozor, pozor, pozor. Kde vyhrál překvapivě MX2 Benoît Paturel, Francouz jezdící za Kema Yamaha. Druhý a první místo. Tam to bylo opravdu, opravdu překvapující, i když Beno nejezdí, vůbec to jsem přesně čekal, že to se nám to stane. Když Beno nejezdí vůbec špatně celou sezónu, ale to byl takový větší úspěch, který letos má. Že určitě takový mírný překvapení. A Tony Kyrol je opět chybička, takže tady se nám taky nedaří. A my jsme propadli se na šestou pozici, to je špatný. To neudržíme, pozor Kevine, musím tě předjet, ty nejedeš o titul mistr se tam, jo. Je tady Valentin Gailot. Vidíte to sami. Zase další závod a my jsme úplně někde jinde. Tady je ta kolej, to jsem projel, vlastně jsem měl toho opřít spíš. Čtvrtý kolo a my jsme pátý. Ojoj, jeď. Takže na jedničku to asi nevypadá na vítězství dneska. Trošku se trápím, musím říct. Já spíš Valkensvár, to je moje medicína, nebo medicína taky, to je moje doména, tak. Medicína. Jsem zase něco řekl. Tak, Evgeni Bobryšev, tovární Honda. Opět chyba. Jsem soustředěný, teď vám moc toho nepovím. Teď se... A tam jsme se odpoutali, bych řekl, že jsme i trochu ujeli Valentinovi a tady se potřebuji dotáhnout, tady jsou dva na dostřel přímo za sebou. Tady se opřu toho dlouhého tobogánu, bych mohl být rychlej. Pozor na tu tabuli Fiatu, aby jsme zase netrefili. Máme tady cíl a poslední kolo. A máme ho tam za zádama, máme ho tam, viděl jsem ho tam, máme ho tam. Musíme přidat. Stáhnout Jeňu. Se tady úplně nakláním za tu obrazovku. Se snažím. Jedem. iPhone. Reklama. Na boku. Nebo iPhone, nebo jak se to čte. To spíš znělo jako iPhone. Ach jo. Musím říct, že teda to držím pěkně. No, teď moc ne, jsem se nepředvedl. A už nám to vracej, šestá pozice je zpátky, to je špatný. Takhle to neudržíme. Tam jsme první. Mám pocit těsně. Že bychom se zase dneska propadli. Ajajajajaj, Maximilian Nagel tam je. Já musím teda zatáhnout, pořád zabrat, aspoň získat tu čtvrtou příčku zpátky. Zase špatný výjezd, už se dělají koleje. Teď jsem to přestřel, propadáme se poslední kole, sakra. 11. flag, to je špatný, to bude málo bodů a to se určitě propadneme, takže červená tabulka bude fuč dneska. Toto jedeme na nějakou medium obtížnost, mám pocit, že nejdem ani hard nebo realistic, to už bych vůbec nezvládal. Ale je pravda, že na realistic se mě podařilo vyhrát za kamerou, už Sean Simpson v cíli. Takže ono opravdu, další chyba, ono opravdu asi jak jde, no. Na vnitřek, a teď jsem ho schodil, takže 9. flag, no teda nic moc závod, dámy a pánové, musím říct, že to bylo takový hodně hektický a hodně jsme padali. Až 9. místo, vidíme, co na to hodí celkově, 12 bodů. A furt jsme první, takže tam jsme měli velkou rezervu. A je to o 6 bodů před Maximilianem Náglem a třetí je Tim Geiser. Takže to byl, možná se vám to zdá takový rychlý, je to krátký a myslím si, že to je akorát. Takže to byl závod v Pietra Murata v Itálii. A
Co nás čeká dál, mě zajímá. Co nás čeká dál? Uvidíme. A je tady Talavera de la Reina, Španělsko, velká cena Španělska. Je spíš taky taková hodně členitá trať technická. Teď vidíte tu siluetu té tratě. A bude nám pršet. Takže po dlouhý době déšť, myslím si, že déšť jsme zažili naposledy v holandském Valkensvárdu. Už jsem si myslel, že nám nikdy nebude pršet. Takže 9. díl, pokud dobře počítám, bude z velké ceny Španělska. Já vám děkuji za pozornost, za skouknutí videa až sem. Mějte se krásně a naslyšenou u dalšího dílu. Ahoj.